Tak jo, zdravím vás, je to Legion TD. Každopádně, já si zvolím rasu, kterou trošku znám. Počkej, on to je tady trošku, fakt trošku jiný. Kde je Frost? Ten už tady ani není. Mech Boulder. Musíme mecha. Moje nejdražší jednotka stojí 265. Tak jo, 25 stojí ty pek, co máš. Paladin je... Aha. Carter. Hej, Paladin je nový, alebo starý? Carter trošku laguje. A přestalo to šumět, tak to by dávalo smysl. Aha. Tak, Carter si s náma zahrál velmi dlouho. To jsme počítali, že má troška silnější komp. No, máte ho heal mean, no. Já ho mám v týmu, ty no. Ako je minule. GG. To bude velice dlouhá hra toto. Ale ne, aspoň má to jedno pozitivum. Budem hrát, ale... Má to jedno pozitivum, ztratili jsme jediného, který to ještě nevedlo hrát. Skvělý. Takže jsme po té cince. Ale to je ale pro vás výhoda, protože vám to nebude procházet tolik, tak si to vyhrajete, že jo, zase, díky tomu. Dropněte ho, to už ho nenahodí zpátky. No, dropu, no. Počuji, Dick, ten Paladin byl i starší verzi, alebo no, alebo nie? Paladin byl, no. Fakt? Nevím, jestli byl úplně v tý původní, ale byl tam. Ty, co to je za šit jednotky zás? Ty jsi, co jsi vybral, co? Adame. Bandu, fala. Ale... Zas to nestíhám stavit, že jo? Nevybral jsi náhodou ty beasty. To byl nějaký. Škoda 27 sekund, dobrý. To je až 7 snad. Upgrade, 1000 života. No a oni upgradely budou trošku nabušenější, než jsem si myslel. Já mám nehorázně levný jednotky, tyjo. Asset Abalana. Tak investoval jsem všechno, tak se uvidí. Ale podle mě to nevyhrál, no. S tímhle tím asi těžko dá, hele, co si postavil. Jako ta lošičnice je dobrá, jo, ale na tohle... Ne, já jsem to nechtěl postavit. Já upgradenu Kinga asi. Tak jdem jim tam. Ale nejlepší by bylo, kdyby to neprošlo, hele. Oni mají docela dobrý armor, ty blázni. Takže ne, že by byl zase nějak hrozný. Ajajajaj. Jo, tak tohle to nedám, protože já mám úplně debilní rasu. Jo, já to dám. Nebo jo, nebo to dám, ale... Jo, zázrak se stal. Jo, as... Ty vole. To je tak... Já to dám těž, ty vole. Jo, dal jsem to. My to dali všichni. Tak se asi zlepšujeme, no. Ty vole. Rozkazy? Nádhera. Smrtelný čano vládče. Jednou footmana nahýří. Co byste potřeboval? Já vůbec nevím, ty jo. Co to? Zdokonalení kompletní. Pyro. A už to po mně chce farmu. Zeus? Tohle tlachání mě už nudí. Zdokonalení kompletně snadné. OK. Dělali jsme si řadu řadových footmenů. Tenhle ten golem si říká... Jo. Ty vole. Tak já mám jedinej, jo? Nejsem jedinej. Jo, možná, Zeus možná. Zeus to hezky kropí. Takže máš ty, ne? Humany, ne? Jo, jo, jo. Ty jsi měl předtím minule taky, viď? Jo, jo, jo. Jako ta moje rasa má nehorázně levné jednotky. A dává si to úplně luxusně. Já to nedám, tohle. Ještě, že mám splash damage. Tak jako, já jsem našel asi svoji oblíbenou rasu, no. No, já těž. I když teď skoro si... jsem to dal. Takže teď bych si to měl dávat, no. Jo, ty máš úplně to samý, co já, jo, forne. Je, oni ti tam poslali dinosauruse. Teď jsem si toho všiml.
Aha. A ona byla i pety moje oblíbená, ale ukázalo se, že bude i tunuk. Tak máme oblíbenou rasu, no. Společnou. Ona byla i v původné hře, co tam byla. Jo. Tak to jsem nehrál. A neměla předtím orky, tady ta rasa. Tak jo, jaký však by s tím ale nemal, těchto dékou. No, ne vlastně, to si s něčím platí. Tam vlastně byly orky jako, jako fungující rasa, že jo, normálně. A však to jako věla na druhé straně. No. Hele, tak to dá. Landarix by mohl zabít toho Dina, no, trošku. Ale evidentně mu to nedošlo. A došlo. Asi ho to nezaujíme. Já mám dost peněz, takže já... Došlo mu to, není to žádnej nubiš. Jako, ale už když se to člověk naučí, tak se to dá hrát. Jo, takže budem to pořád hrát a pak... Bude v pohodě. Ten Pyro je prostě lepší. Zdokonalení kompletní. Já si tady udělám ještě řadu těchto bláznů. Pro tentokrát. Jsem hotov. A tak speed, very fast. Jeho hodnota je žádná celá 6. Kurva, to není špatný vůbec. To jo. Už blíží se zlo. Tak, tahle mapa mě začíná docela bavit. To docela divím. Já to dám, no. Konečně můžeme asi dingam. Já to dám. Jo, tak tahle rasa je luxusní. Na pohodičku. Ale zase, Forne, přemýšlím jako o tom, že když bych jako by vylepšil toho draka, toho Spawn of Dragon. Má spleže, akorát, že... Když bych ho vylepšil, tak jestli už jakoby nebudu, jestli už nebude takový tank, víš co, jako teď. On není tank, on je grizzly, já jsou tanky a pokud to funguje tak jako v té verzi, tak na nich neutočí normálně. Ještě má spell, že neutočí na nich. No a keď postavíš celou radu, tak zablokuješ jim jako keby postup. Nemůžu si stěžovat, jsem spokojen. To prostě jo. Ale jako teď už jsem jako přišel na tu chuť, jako teď už jako fakt jako... Začíná to být dobrý. Ano, pane. Já ho zkusím zapovědnit. Já bych ještě to nějaký ty. Měli do income, když si to dávám. 1000 HPček. Uděláme tě bázne. Blíží se zlo. Tak dál bych mohl udělat kapitána, co pak dělá leadership ability. Od každého jednoho. Děláme si druhou řadu futíků. Dětsky snadné, velmi dětsky snadná hra. Tak jo, další vlna, pojďte. Ne Pyry, ale Zeuse, dělá si srandu, když ten Pyro je daleko lepší. Ten Pyro zastává roli tanka. A ještě k tomu má velký útok. Takže jako mi, ať mi neradí. Jetamák. Jo. Dal jsem to. Počkej. Dávám. Taky jako u týhle rasy se vyplatí investovat do těch draků a do toho range, ne? Tak to, že mi prošly dvě prasata, když tady mám ještě jednotku. Zapájem jich pevně. Ale ta jednotka se pro ně vrací, koukej. Ty vole, jak jim jde dozad.
To je to nejkratší cestou. A už jí to podlo. Těch rangerů je na prdě, jak se probíjíš jakoby furt středem s těma tankama, tak za chvilku ti začnou útočit do těch rangerů. A to doháje. No hlavně u těch lidí musíš vylepšovat ty footmeny. Takže to jsou jakoby... A co ten jejich kolem je dobrý? Jo je, ale musíš jich mít víc. On má jakoby splash. Ale když ho postavíš jakoby solo, tak... Jasně. Nemá cenu moc. A nebo zkus upgradeovat, to jsem neskoušel. Možná bude lepší. Za můj lid. Jo, podíváme se na to, jak je stavěný. Něco? Jsem hotov. Upgrade stojí 290. Ty jo, a hit point 2900, útok 200. No. Tak já teda zkusím upgradeovat toho draka. A jedného mám. Je dobrý. No, jako má splash damage. Jo. Ale troška menší se mi zdá, nevím. Zdokonalení kompletní. Pošleme jim jednoho dina. Určitě ho vychytám já s mojím šťastním. Tak jo, můj krogrot. Blíží se. A co ten kapitán, co dělá, dává nějakou auru? Ten kapitán, no, nevím. Ten je jakoby vyložený jakoby na range. Si myslím. Jo. No, tak já si to dám znova. Tak já ne? Jo, taky. No. Takže zase piro, piro. Na CD jakou. No. O, vám to něco prošlo, to nám taky. No. A tak mi to dáme. No tak mi to taky dáme. To ten drak je taky hustý. Ten 2500 života, útok 200 pade. Nemáš splash. No rychle chcípnu. Čekaj, no. Mám asi... Teď noha pečka ani to mě. Já vím, no. Pěkně si zadupnul. Tak to, že ten spell už máhne teraz. Kdo to ovládá? Ty? Ty. Jo. Dupni. Tak, vidíš to. Dupat umíš. Level finished. Tak jo, vyzkoušíme tohle blázna. Range 450. Dětsky snadné. Siege. No a upgradeujeme tady jednoho Pyra. A uděláme si dalšího Infantry. Tak. Můj Neotank. Ty vole, Neotank jo. Jsem hotov. Ten se nezdá. Blíží se zlo. Tak jo, hoši, věřím vám, vkládám vás velké naděje do vás. Tak pojďte. Do nich. Ty já si nemůžu stěžovat, ale rasa je hodně dobrá taky, těch lidí. Jo, tohle je fakt dobrá hra. Teď jsme na to úplně přišli. Jo. Nemůžu si stěžovat. No já taky, ty, já jsem našel svoji rasu a pěkně si to dávám.
postavte. Já jsem akorát pedal, že to je byla fajn. Tak, nemáme jednoho Tempesta. Já si udělám jednoho kapitána, abych zjistil vůbec, co to je zač. Kapitán dělá co? Range 240. Jsem hotov. Superiority. Zdokonalení kompletní. 12 damage. Upgradujeme si futíky. Má pomsta bude vaší. Zdokonalení kompletní. Tohle tlachání mě už nudí. Nemůžu si stěžovat. Tak tohle to bude asi horší. To si budeme stěžovat asi všetci. Teď? Teď asi, no, moc si nevěřím, ale... Jako, myslím, že to dám. Ta nejdůležitější věc, věřit si. Přesně. Jo, já to dal, dobrý. Jsou hrozný kropiči tohleto. Myslím, že pocítím tady trošku tíhu břemene. Lež damage na nich. Jo, pohoda. Dal jsem to. Tak já jsem tuhle tu vlnu nedal. Jeden z nás taky ne. Ale jeden já. To dal. A ten... Já asi... Diku, ty jsi to dal, ne? Já to nedal, tak já... Ještě, že tady máme Landarixe, ty vole. Tady ten byl, to má úplně překopaný, je každá jednotky, který byly v tamtý verzi, to je na hovno, tak tady něco dělají. To je hovno, ten. Elementa, že jo. Že blíčky jsou tady úplně k ničemu, že jo. Ty vole, víš o tom, že ještě je Kajtra malbista? Co byste potřeboval? My jsme teda mali tu jistu jesu. Zdokonalení kompletní. Tak a jedem, hoši. Blíží se zlo. Tady to byla trošku horší vlnka, no. Teď už by to mohlo být lepší. Jako přemýšlím, jestli se jako vyplatí, jako vylepšovat ty vedlejší jednotky, co tady mám, tyjo. Když nejvíce to tady dávají ty draci. Jako fakt nevím, no. Až na bosou. Asi jo. No, tak já pojedu trošku upgrade Kinga, když mám 9-1. Já tady postavím bludičky, když si to dávám. Musím trochu jet income. Prostě ho trošku namasíme. A ještě chtěl by to dalšího Krogota, ty, ale... Nevím, no. Ještě nepostavil toho Grizzlyho, ty. Musím ho zkoušet. Vidíš něco? No, pozdě. Ty fútíci, ty by chtěli vylepšit všechny, ty. Ne, můj koňáku! To si jasně tohle vlnu nedám. Tohle možná bude moje první vlna, kterou nedám. I když... Oni ty upgradenuté HP jsou celkom dobré. Oni tady otěž, takže nemíš. Ty, ale tohle to... Jo, já to dám. Já možná. No, tam to ty upgradenuté HP dává otěž, takže nemíš. Ty určitě jsou hodně dobrý, ty jo, ty co má... Já to, jo, dal jsem. Co má ten Landarix. Jeden mi prošel, jenom jeden. Já jsem to dal, no sice. Ale tak jako, já to dal taky, ale jenom jako jeden mi prošel, jo. Je potřeba víc dřeva. Já si nestěžuju. Já si ještě troška přivedím aspoň. To je jak střílej do 3 cílů, ne? Ty jsou hustý. Pojďme, to se ani dupnu nedá. To je napad. Ale když tak healuju první, jo. Ale my to dáme. Už se dělá nic spell, ne? Nedá se nic daleko. Takhle. No, healuj.
Jen tak další, ale měl byste si to... Měl byste teď mám stáčit. Hodně dřeva, no. Teď půjdu do toho Kinga, no. Blíží se zlo. Jsem šetřil dřevo, tak bude v pohodě. Ale už mám max bludi, už mám těch max z těch bludiček, takže... Pojďme za chvilku těž. A lumber mám, teď budu mít na 40. Já jsem s Inkamem, ty jo, patrný. Když to přeženeš, tak pak... Co je potřeba? Tak dokud si to dáváš, jako už já, tak... Cíl? Vidíš něco? Tak jo, uděláme si další tyhle ty tři blázny. Zdokonalení kompletní. Jednoho kryptoborga. A dalšího infantry střílce. No, uvidíme. Jsem hotov. Royal Griffin. Něco? Já jsem chtěl vyskočit, je dobrý ten Tempest, no to ještě jsem neskoušel. No, to jsem neskoušel. Co pak umí? Žádná abilitka, non. A mě to ani za ně, mě to ani jakoby za ně nešlo za ty humany. Nebo jak se tam jmenou, mech něco, že jo, se tam jmenou. Jo, jo, mech. No, ale ještě se blíží posuvej, jo. Tam ještě nemám Lamgen, to je Rockinga. Já teda upgradeu, ještě mám to. Já teda upgradeu Kinga taky o 106. Tuhle volu by měl dát asi každej, no. Snad. Nechci to zakřiknout, víš. Tak počkej. Jak to, že máš 10 lidiček? Já sám nevím. Mě se neptej. Jak to, že máš kvíle 10 lidiček? No tak asi 10 bujíček budeš moc mít i ty. Ale ty máš i batě ve stremu. Tak já nevím. Já nevím. Proč mám 10? Ale tak možná je to bug, ale já jsem dostal, jakoby do začátku jsem dostal jednu bujíčku. Na začátku má samozřejmě, že jednu bujíčku. Tak nevím. Mám jich 10. No. A lumber mám už na 5. Ty vole, já těž můžu zastávat 10 bluček. Fakt? No. Tak vidíte. Výzkum dokončen. Tak to se dalo čekat, že tady něco bude jinýho, že jo? A co vy, jak jste si to dali? Úplně v level 10, teď se budou psát historie. Já zmyšlám, že... Či se tady nějaká blučka opatí. Hele, já můžu jako udělat 10. bludičku, jo? To já z toho hojíme. Teď jsme to říkali, no. Až nechutně si to dávám, no. Protože nemáš ty tu tvoje buličku, tak to nastavuje. Ale když je jenom 9 stromů, to mi nějak nesedí. Ty vole, já jsem to povedal. Já vím, že jo, ale i přesto to musím zopakovat. Ale fakt, počkej, ale... Poslední si postavíš ten, vole, na hrdinu. A proč mě těží? Bože, postaví například tak další fajn. Zdokonalení kompletní. Ty vole... Zdokonalení kompletní. Já jsem mu dal fakt na stromu. Ona těží. Tak vidíte. Já vůbec nevím, co mám už stavět, ty. To je ono blíčky většinou těžej. Tak já to tady koukám. 3, 6, 7, 8. A on je jeden strom prázdný, když mám dojet blíčky. Jo, jasně, jo, to chápu. Myslím, že ta jedna blíčka tam nebyla jak si vidět z začátku. To je taky jedna možnost. To jsem zvědavý na Lardarix, jak si dá boset, jo? Ale tak já vám tam něco pošlu, jo? Počkej. No, to je jedno už. Ne, jak já chci mít velký income. Ale kdyby se dalo posílat, hele. Ty vole. To těch je hodně trošku moc. Jsem dva zabil. Podobně, tady 4. Jako bojím se. 4, 5. A já si to možná i to S dám. Já si to asi... Já si to dám, hej. Ne, asi ne. Počkej, co máš postavenýho? Počkej. 4, ty vole. Dva já, ještě mi dva nastavím, no já si to dám. 4, jo, tak to možná nedal.
Tohle jsem nedal. Dobře, prošel jeden. Diku, to by prošlo, ty vole. Ale jsem to jediný dal. Ty to by je prošlo Diku hodně, viď? Že jo? Ale ta rasa není vůbec vyvážená, to je... Možná jsem vám tam neměl dávat ty katapulty. Ajaj. To jsem možná neměl ty dělat. Ty katapulty jdou jako první, takže ono je to v pohodě. Jo, v pohodě. Jo. Já jsem tam taky poslal. Tak mi jde o to, jakože že tohle je celkem dobrá hra, to bych... měl dát, protože tyhle ty lidi to tak mi jde hlavně o tom, že to, tohle je celkem dobrá hra, tak aby to neskončilo rychle. To je takové snad dobrý. No zase je nemůžeš šetřit, jo? No jasně, no tak to je taky pravda. Ale jako fakt tohle mi teď baví. Tak já vylepším Kinga. Budu healovat první, jo? Jo. Jilu. Vidíš něco? Je tohle bude hustý. Dělej! Ty vole, jste to nestihli! Ty vole! Já mám healovat. Post. Ej, no sorry, nic. Ale oni ubírali strašně rychle. Tak my se uvidíme u další hry. Ej, tohle byla tak dobrá hra, ty vole. Takže já to máme